baterku to vypadá, protože tam pohodil výdičko. Tam celý rozseklý, takže vypadá, že tam určitě ne. Ale já se jim cuknu, já nevím, obědou vás, asi obědou, viď? Kdo? Tady auta, co stojí za náma. Já se cuknu teďka. Jasně, no, to je pár. Tam máš mám, je to zastartovaný.